Ahoj, jsem Zbyšek Voda ze společnosti Komity a ač se živím jako programátor, tak mě baví i elektronika. Rád bych vám ukázal, jak se dá doma nebo z domácích podmínek vyrobit deska plošných spojů bez toho, aby si to člověk musel někde leptat potom nebo tak. Na tuto prezentaci jsem si stanovil cíl, že vám ukážu, jak navrhnout velice jednoduchý plošňák a protože hrozí, že budu učit kroužek nebo část kroužku, kde budeme programovat s Arduinem a jako hezký příklad by bylo, že si uděláme semafor, křižovatku, komunikaci a tak, tak jsem se rozhodl, že uděláme semafor. A nakreslil jsem si ve vektorovém editoru nějaký tvar, nahoře máme klasicky tři světílka a dáme tam i tlačítko, to je ten tady ten bobek v prostředku, aby se to dalo použít i jako semafor pro chodce. A potom dole v tom tvaru dáme nějaký konektor, ať se to dá připojit. Tak jdeme na to. Už víme, co budeme navrhovat. A teďka je potřeba si říct, v čem to budeme navrhovat. Je spousta nástrojů, z těch nejznámějších asi Eagle, Altium a podobný. Ty jsou placený, respektive často mají pro nekomerční hobby použití nějakou verzi zdarma a často dost osekanou. Pak existuje třeba EasyEDA, to rozjedete i z prohlížeče a je tam pak docela fajn, že Číňani jsou to a je to napojený na prodejce součástek, kde přímo používáte už konkrétní komponenty a pak je dost jednoduchý nechat si vyrobit desku a rovnou ji nechat osázet těma součástkama, co máte. A já mám nejradši program KiCad, a je to open source nástroj a v současnosti ho vyvíjí iniciativa kolem CERNu. Jo, jdeme na to. Mám tu připravený projekt v KiCadu a musíme tedy začít tím, že si nějak naskládáme schéma a použijeme tam součástky, které tam budeme chtít a správně si je zapojíme. Nebudu ukazovat ten proces kompletně, ale budu skákat, ať tady u toho nestrávíme moc dlouho. Takže určitě tam budou potřeba nějaký rezistory, jak už tu padlo, že ledka by měla mít u sebe rezistor, tak to tady platí, takže si tam dám několik rezistorů, kolik budu potřebovat, pak by tam měly být třeba ty LED diody. A dobré říct, že v tuhle fázi, zrovna v tom KiCadu, ještě neřeším konkrétní součástky. Prostě vím, že to bude ledka, ale ještě neříkám, jestli to bude ledka s nožičkama nebo nějaká mini SMD ledka a podobně. No, tímhle způsobem bych si tam naskládal všechny ty součástky, které potřebuju. Posunu se v čase o kousek dál. A otevřu si... Tady mám myš. Jo, ale já nevidím kurzor. A to je jedno. Tak, měl bych mít, jo. Mám tedy takovýhle schéma. Máme tu konektor, máme tu ledky s rezistorem a máme tu tlačítko, který má nějaký pull-down rezistor, aby tam byla definovaná úroveň a neplavalo ve vzduchu. V dalším kroku už bych měl říct, co to je za konkrétní součástky. A to udělám třeba takhle. Načte se mi seznam těch komponent, který mám použitý. A teď já musím říct, protože v dalším kroku budu už navrhovat tu desku, tak musím říct, co to je konkrétně za součástky. Tak třeba ledky budu chtít, aby měly nožičky, tak si vyberu tedy LED THT, to je Through Hole Technology. A pak chci třeba použít tady 5mm ledky. To jsou takový ty nejčastější ledky, které známe, dají se zapíchnout do nepájivého pole a tak. A řekněme tedy, že jsem si vybral všechny potřebné komponenty. Přesunu se zase v čase o kousek dál do situace, kde mám už vybrané všechny ty komponenty a pustím se do prezentace, pustím se do tvorby plošňáku. A přepnu se tedy do režimu kreslení toho plošného spoje a začnu tím, že si naimportuju vůbec ten tvar, jak jsem měl v prezentaci. A
tak mu musím říct, jak bude ten tvar vypadat. Tady už to mám předvybraný, je to nějaký DXF soubor a mám vybranou vrstvu Edge Cuts. Umístím si. A ještě většinou teď ty desky, tak takový základ je dvouvrstva. To znamená, že mám jednu vrstvu mědi, mezi tím mám nějaký izolant, Cuprexit a podobně, a pak mám dole další vrstvu mědi. Ale dají se dělat čtyř vrství a víc desky, ale není to většinou potřeba. Já si třeba teď vystačím s jednou vrstvou. Mám tedy tvar a potřebuju importovat součástky. Kliknu sem a on si ten nástroj načte ze schématu všechny ty použité součástky podle toho, jak jsem je předtím nadefinoval. Teď najít správný okno. Teda zavřu, jo. A mám součástky a teď musím říct, kde na tom plošňáku budou. Takže si je jednoduše myší tam začnu posouvat. Řeknu si, že to chci třeba sem. Letky, že chci dát spíš nahoru. Do toho pole, kde bych je asi očekával. No a tak dále. Asi tušíte, kam tím mířím. A když mám rozmístěné ty součástky po desce, tam, kam bych je, nebo tam, kde je potřebuju, tak je začnu propojovat. Tady si prostě kliknu a jo, je to tam dokonce i vidět, ty světlý přímky mezi dvěma body mi vždycky naznačují propojený piny nebo nožičky těch komponent, tak, jak jsem si to zvolil ve schématu. Tak teď už si jenom kreslím, co chci kam připojit. A takhle bych si napropojoval celou tu desku. Přesuňme se v čase zase o kousek dál do situace, kde už mám kompletní zapojení. Nevím, nepoužil jsem ho, ale nevím. Iglo umí, ale to tak jako stejně jsem si to kreslil. Tak máme tady už ten semafor přibližně pozapojovaný. Už jsem spokojený s tím, jak to mám rozmístěný a chtěl bych si teď nechat teda tu desku vyrobit. A vyexportuju si soubory a pro výrobu. Většinou jsou to teď Gerber soubory, už jsou i novější formáty, ale ten Gerber je takový standard. A tady si dám tedy kreslit, poklikám si, ano, že chci kreslit, generuju soubory. Provrtání a tak. Pak to všechno zabalím. Tady je vidět, co mi to všechno vygenerovalo, odsaď sem. A je to prostě soubory, které popisují jednotlivé vrstvy a už víceméně ve formátu nějakých polygonů. A jsou tam třeba vrstvy pro tu měď, která zůstane, aby tam zůstaly ty cestičky propojené, ale i třeba nějaká izolační maska, a popisky a tak podobně. Já si to všechno tedy zabalím tady do zipu a potom si můžu vybrat nějakého výrobce, od kterého to chci vyrobit. Kde mám prezentaci? Ne, tak pardon. A myslel jsem, že tam mám napsaný ty výrobce. Jsou různý. Buď si vyberu Číňana, ale jsou i Češi, jako například Pragobord, Gatema. A po případě mám dobrou zkušenost s německým výrobcem Eisler. Často ty výrobci mají webové rozhraní, kde stačí teď ten zip, který jsem si vytvořil, nahrát. A já mám tady připravenou ukázku JLC PCB, jsou to Číňani, je to poměrně levný, když nepotřebujete nějakou extra super kvalitu. A nahrál jsem si tam to, co jsme spolu vytvořili, ono mi to ukáže, a že asi to skutečně odpovídá, vyberu si, že tam mám dvě vrstvy, že to chci červeně a tak podobně. Naklikám si tam parametry, které mě zajímají, dám si vyrobit, počkám 14 dní, vyřeším teďka celní řízení a přijde mi tady balíček, který bude obsahovat takovýhle plošňáky, který já pak můžu v době čekání si objednám komponenty a osázím si je a s trochou štěstí, když se vše zadaří, tak mi to bude krásně svítit ten semafor. Takže pokud se mi nerozházely káblíky, vám zabliká. Ano, běží tam nějaká sekvence a
všichni jsou spokojení. Tak. Děkuji.